Tak si otevřeme knihu Nehemiáš v Starém zákoně ve 3. kapitole. Nehemiáš, 3. kapitola, jsou to vlastně verše 33 až 38. Konec 3. kapitoly knihy Nehemiáš, verše 33 až 38. Stalo se, když Sanbalat uslyšel, že stavíme hradby, že se rozlobil, velice se rozhněval a vysmíval se Judejcům. Řekl před svými bratry a samařským vojskem, co to ti ubozí Judejci dělají? Což pak obnoví Jeruzalém, což pak budou obětovat, dokončí to za den, co pak oživí kameny, zhromady trosek a prachu, vždyť jsou spáleny. Tobiáš Amonský stál vedle něho a řekl, když stavějí, vyskočí na to liška a jejich kamennou hradbu zboří. Slyš, Bože náš, že jsme v opovržení. Obrať jejich potupu na jejich hlavu a vydej je za kořist v zemi vyhnanství. Nepřikrývej jejich vinu a jejich hřích není smazán před tebou, protože se zlobili na ty, kdo stavějí. Stavili jsme hradby dál a všechny hradby byly spojeny až do poloviny výšky. Lid měl srdce při díle. Krátce se pomodlím. Svatý nebeský Oče, já přistupuju stejně jako my všichni tady v pokoře před tvé slovo, před Bibli a dej, Pane, aby nás tvé slovo utvářelo, proměňovalo a obnovovalo, povzbuzovalo a napravovalo k tomu, jak máme žít. Tak ti děkuji a modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže krátce jenom nějaké opakování a úvod k tomu, kde se vůbec teď nacházíme. Nehemiáš v těch prvních dvou kapitolách se dozvídáme, že je královský číšník a je to Judejec. Je to Judejec, který se doslechl, že město jeho otců Jeruzalém je spálený, zničený, hradby jsou zničeny, brány jsou spáleny a nejen to, izraelský národ žije potupě. Nehemiáš truchlí, modlí se k Bohu a modlí se za svého krále. A nakonec se stane, že jeho král, vlastně jeho král, kterého si nezvolil, král, kterému nechce sloužit, protože je v zajetí, ale dělá pokorně a věrně svou práci, tak ho vyšle zpátky do Jeruzaléma, Jeruzalém znovu vystavět. 3. kapitola, začátek, ta větší část je věnovaná právě tomu seznamu stavitelů té hradby, kde kdo stavěl. O tom jsme minule četli. Minule jsme procházeli ten dlouhý oddíl, kde bylo spoustu těch jmen, které jsem určitě vyslovil špatně některá, ale ten dlouhý seznam lidí, kteří pracují na té obnově Jeruzaléma. A vlastně tu aplikaci z toho, kterou jsem si chtěl vzít pro nás všechny, je taková, že Bůh zná jednotlivce. Bůh zná každého jednotlivého člověka, i když nám ty jména nic neříkali. Bůh je určitě znal. A stejně tak Bůh zná každého z nás. I kdyby zas naopak těm Judejcům, kteří stavili nějaké jména, které my máme, byly těžko vyslovitelná nebo byla nějakým způsobem neznámá, tak Bůh nás zná. Bůh zná každého z nás. A jinde v Biblii je psáno, i každý vlas na vaší hlavě je spočtený. Takže teď jsme teda v té fázi, že už uběhl nějaký čas. Čteme později v Nehemiášovi, že trvalo pouhých 52 dní obnovit Jeruzalém. Takže jsme třeba 20 dní už se staví, protože na konci téhle kapitoly čteme, že se vystavili do poloviny výšky té hradby, takže přibližně nějaká polovina nebo tak, staví a obnovují Jeruzalém. Co se stane, je, že přijde Sanbalat a uslyší, že staví hradby. A hrozně se rozlobí a velice se rozhněval a vysmíval se Judejcům. A pak ty narážky, které má, tak jsou vlastně slovní narážky, urážky, jsou úplně bezvýznamné. Co to ti ubozí Judejci dělají? Toto chtějí za den obnovit. Za den chtějí obnovit Jeruzalém. Vždyť je to všechno spálené. Jak můžou z trosek
vůbec něco vystavět. Takže Izrael čelí prvnímu útoku. Izrael čelí, nebo takhle, není to vlastně první potyčka s těmito lidmi, se Sanbalatem nebo Tobiášem, vlastně na konci druhé kapitoly, když tam Nehemiáš poprvé přijíždí do Jeruzaléma, tak čteme v podstatě úplně to stejné. Že tam přijel Sanbalat a Tobiáš a v 19. verši druhé kapitoly a vysmívali se jim a pohrdali námi. Říkali, co to má znamenat, co to tady provádíte. Bouříte se proti králi? Nehemiáš jim odpoví na konci druhé kapitoly. Odpověděl jsem jim a řekl jsem jim, sám Bůh nebes nám dopřeje úspěch. My, jeho otroci, povstaneme a budeme stavět. Vy ale nemáte žádný podíl, nárok a památku v Jeruzalémě. Takže to je konec druhé kapitoly a tady na konci třetí kapitoly vlastně se setkáváme zase. Sanbalat tam je tam Tobiáš a je tam nějaká armáda samařská a vysmívají se té práci. Takže na začátek bych se krátce chtěl věnovat tomu útoku a potom příklad Nehemiáše v tom, jak se k tomu postavil. A potom aplikaci pro nás, jak se to týká nás. Takže máme tady útok. Máme útok, přestože to jsou lidé, kteří jsou Bohem povolaní dělat tu práci, kterou mají, tak ani to, když člověk dělá boží práci, tu dobrou věc, tak to neznamená, že se nesetká s odporem. Člověk nemusí nutně dělat nějakou, řekněme, zbožnou práci, ale už i to, že někdo dělá něco třeba dobrého, něco, že buduje, chce nějakou změnu, chce věci někam posunout, tak určitě jste se setkali už s tím, že se to nějakým lidem prostě nelíbí. Líbí se jim tak, jak věci jsou. Líbí se jim, že jsou věci trošku v chaosu, trošku rozbitý, nefunguje všechno a vyžívají se v tom jakýmsi chaosu, který je. Tak ale tak to nemá být. To není boží záměr, to není, jak Bůh zamýšlel ani, aby Jeruzalém a obyvatelé, Judejci, žili. A tak vystaví, mají tady za úkol stavět Jeruzalém. Člověk by si řekl, dobrý, skvělý, staví město, ať nemusí žít v potupě. To se ale nelíbí Sanbalatovi, a to se nelíbí Tobiášovi. A oba mají směšné narážky, kdy říkají, za den chtějí vystavět tady Jeruzalém. Toto jako dokončí za den, říká ve 34. verši. A Tobiáš říká, i když stavějí, vyskočí na to liška, jejich kamennou hradbu zboří. I když se tak nějak směšně snaží stavět, tak to bude tak slabá ta hradba, že i kdyby malá liška na to vyskočila, tak se to celé rozsype. Takže ani ty urážky jsou úplně směšné. A je to spíš taková psychologická válka teď. Psychologická válka znejistit jak Nehemiáše, tak i ty stavitele. Říct jim, má to smysl? Co to děláte? To se rozpadne. Tady už byly takové snahy. To nebude, to se nikam neposune. To nebude dobré. V minulé kapitole tady bych řekl, že měli vlastně právoplatný důvod něco říct, protože se v minulé kapitole říká Tobiáš, co to má znamenat, co tady provádíte. Bouříte se proti králi? Oni skutečně, tam byl zákaz od krále stavět vůbec Jeruzalém, ale Nehemiáš může s klidem říct, Nehemiáš může říct, sám král, mám tady od něj dopis, že můžeme stavět. A to byla, minule jsem z toho teda bral ten příklad takový, že očekával na krále, očekával tedy na Boha a nedělal to svým způsobem. Nedělal to, že by se snažil nějak vlastními schopnostmi začít stavět Jeruzalém, ale čekal na Boha a Bůh tomu pak tak dopřál, tak požehnal, že dostal vlastně i dopisy, doporučení od krále, potvrzení, že může stavět. A pak právě, když přišel Tobiáš a Sanbalat, ptají se, stavíte legálně? Co to tady děláte? Máte na to stavební povolení? To nevíte, že v Česku to trvá někdy roky, než dostanete vůbec stavební povolení? A Nehemiáš řekne, já mám tady papír od krále, můžeme stavět. Takže ta minulá urážka na konci druhé kapitole
nebo na ten, to napadnutí bych řekl, že bylo legitimní, ale teď už to je opravdu na hraně směšnosti, nebo kdy říká, že i liška na to vyskočí a zboří tu vaši hradbu, protože vy nedokážete stavět. Ale zase, je to boží práce, je to boží dílo a oni můžou stavět s čistým svědomím a nemusí se za nic stydět. Žalm 127 říká, pokud Hospodin nebuduje dům, marně se na něm namáhají stavitelé. Pokud Hospodin nestřeží město, marně bdí strážci. Konec konců je to boží dílo. Konec konců je to to, co Bůh chce. A právě protože dělají to, co Bůh chce, tak se nemusí stydět a nemusí se bát. A teď dál bych se chtěl věnovat tomu příkladu Nehemiáše. Jak zareagoval Nehemiáš? Minule, nebo v té druhé kapitole, když přišly tyhle útoky nebo začaly tyhle pochybnosti, tak jim dá krátkou odpověď. Teď ale nečteme vůbec, že by se s nimi nějakým způsobem bavil. Nehemiáš je určitě dobrým příkladem vedoucího. Ne protože by se narodil do nějakého rodu vedoucích, ale protože ty jeho vlastnosti, které tady čteme v těch prvních kapitolách, tak věřím, že jsou vlastnosti, které má dobrý vedoucí. Nehemiáš v první řadě, v reakci tady na ten útok, se modlí. 36. verš říká, slyš, Bože náš, jsme v opovržení. Obrať jejich potupů na jejich hlavu a vydej je za kořist v zemi vyhnanství. Takže v první řadě dobrý vedoucí se modlí. A proč se modlí? To ztratil naději nebo si potřebuje udělat nějaký odpočinek a utéct někam do postraní a tam se modlit? Ne. Modlitba, to jsem říkal, nejdůležitější bych řekl aspekt vůbec modlitby nebo života křesťana je takový si uvědomit, kdo je Bůh a kdo jsem já. Nehemiáš si uvědomuje, kdo je Bůh a kdo je Nehemiáš a právě proto se modlí. Právě proto, že ví, že když by sám čelil těmhle s těm lidem, sám se nějak snažil přesvědčit, nedokáže to. Protože on je pouhým Nehemiášem. A proto se pokorně modlí k někomu, kdo je vyšší a mocnější. A proč tam vůbec je Nehemiáš v první řadě? Modlí se k Bohu. Dobrý vedoucí se modlí, protože dobrý vedoucí ví, nebo si uvědomuje, kdo je Bůh a kdo je on. A v první kapitole, ve 4. verši čteme, Nehemiáš se postil a modlil jsem se před Bohem nebes. Ve 2. kapitole Nehemiáš čteme, byl jsem skleslý, hrozně jsem se bál, ale modlil jsem se k Bohu nebes. 2. kapitola a teď 3. kapitola, modlí se. Modlitba je, řekl bych, tou nejsilnější vlastností Nehemiáše. Právě protože si v pokoře uvědomuje svoji nedostatečnost, svoji to, že vlastně jedná s lidmi a on nedokáže ovlivnit myšlení a srdce a postoje. Nedokáže ovlivnit takovéhle věci jiných lidí. Uvědomuje si, jak je malý, uvědomuje si, že vlastně sám nic nedokáže, ale jestli má být tak obrovské dílo, jakože vybudovat Jeruzalém, udělaný, tak to musí udělat Bůh. Proto se modlí. A i tak my, pokud jsme v nějaké roli vedoucího, nebo nemusíme být v nějaké roli vedoucího, ale modlíš se, i když jsi v roli vedoucího. Uvědomuješ si, kdo je Bůh, uvědomuješ si, kdo jsi ty, uvědomuješ si svou potřebu a svou závislost na Bohu. Dobrý vedoucí se totiž modlí. Vedoucí, stejně jako Nehemiáš, má cíl. On tam má nějaký důvod, proč tam je. On tam má nějaký smysl, proč tam je. On tam není jenom, aby motivoval lidi něco si pro sebe stavět. On říká, máme cíl, pojďme, vystavíme hradby Jeruzaléma ve 2. kapitole. Pojďme společně pracovat na tom. Podívejte se na to, co udělal Bůh a s Boží pomocí to zvládneme. A dobrý vedoucí tedy má cíl. Nehemiáš má cíl. A stejně tak Nehemiáš, který věřím, že je i takovým nedokonalým obrazem Krista, kdy Nehemiáš přišel do
opustil přítomnost krále a přišel na místo, kde žili lidé v potupě, aby zachránil to, co bylo zničené. To byl cíl Krista, tak i to byl cíl Nehemiáše. Napravit, opravit ten původní boží záměr, navrátit ty lidi v potupě na boží cestu. A tak říká Nehemiáš, pojďme, vystavíme hradby Jeruzaléma. Stejně tak Nehemiáš znal jednotlivce, protože dobrý vedoucí zná jednotlivce, zná potřeby, zná, ví, co má k dispozici za lidi a co každý potřebuje. A ve druhé kapitole čteme, že obešel celý Jeruzalém, několik dní tam strávil, obcházel, viděl, co je kde potřeba a co kdo potřebuje. A zjistil, jaké jsou potřeby jednotlivců. A vede lidi ke změně. Všichni pak pilně pracují, protože si udělal své domácí úkoly, řekněme Nehemiáš, zjistil, jaké jsou potřeby těch jednotlivců. A teď vedoucí čelí opozici a bere zodpovědnost. Nehemiáš v té druhé kapitole, na konci, když tam přišel Sanbalat a Tobiáš, a čelí tomu izraelskému národu a říká jim, co to tady děláte? Tak vedoucí, Nehemiáš, se postavil a mluví s nimi. A říká jim, sám Bůh nebes nám dopřeje úspěch. My jeho otroci povstaneme a budeme stavět. Vy ale nemáte žádný podíl, nárok a památku v Jeruzalémě. Dobrý vedoucí čelí opozici a bere zodpovědnost za práci svých lidí. Stejně jako Nehemiáš tady. On tam nepošle nikoho, nějakého zedníka, nějakého truhláře, běž se s něma bavit, běž to nějak jako tam uhádat. Nehemiáš jako dobrý vedoucí čelí opozici. Proč? Proč může čelit opozici? Proč se toho nestydí s nimi mluvit? Právě protože ví, že dělá na božím díle. Právě protože se modlí, právě protože si uvědomuje, kdo je Bůh a kdo je on. Tak čelí opozici, bere zodpovědnost na sebe a hájí i jednotlivce. Stejně tak jako Kristus. Jak jsem říkal už před chvilkou, Nehemiáš je takovým příkladem Krista. A i Kristus, když přišli farizejové, aby napadli učedníky a řekli jim, co to tady dělají, tak se za ně Kristus postavil. A on říká tady Nehemiáš, jsme tu legitimně, jsme tu kvůli Bohu a on nám dopřeje úspěch a my budeme stavět. A poslední ještě, poslední dvě. Vedoucí jako Nehemiáš se nevzdává. Určitě tam byly chvilky, kdy si říkal Nehemiáš, já to vzdávám, já to nedokážu. Je to tolik práce a jsme teprve v půlce té hradby. Nedokážu to. Ale nečteme nikde, že by Nehemiáš, ať už když čelil nějaké opozici, nebo kdyby byl nějaký problém s tou stavbou, se nevzdává. Proč se nevzdává? Zase. Protože si uvědomuje, kdo je Bůh a protože si uvědomuje, kdo je on. A jestli to je boží úkol, kde je, jestli dělá to, co po něm chce Bůh, tak mu Bůh i dá všechno k tomu, aby zvládl postavit Jeruzalém. Ne, protože on by spoléhal na sebe, na svoje schopnosti, na to, jak on to dokáže postavit, jak on je silný a vytrvalý a neonemocní a dokáže vyjednat materiál a ochranu od krále. Ne. On si uvědomuje, kdo je Bůh a kdo je on. A nesesype se při opozici a nesesype se ani když se nedaří, nestihnou třeba to, co chtěli za ten den, ale dál pracuje a drží se Boha. Stejně jako Kristus, když předtím nešel na kříž, tak by se dalo říct, že, abych teď neřekl špatně, ale uvědomoval si tu obtížnost toho úkolu, který před ním byl. Ale modlí se, nemá, ale tvá vůle se staň. Spoléhá na Boha, Otce, i v tom nejtěžším úkolu. A zvládne to, protože je to boží záměr. A tak Nehemiáš je dobrým příkladem. Je dobrým příkladem v tom, že se modlí, že je pokorný a modlí se.
je dobrým příkladem, že má cíl, má nějaký smysl, dokáže motivovat lidi a ukázat jim, sem směřujeme. Tohle to je náš cíl. Tohle to musíme dokázat a zvládneme to. Zvládneme to. Zná potřeby těch jednotlivců, zná, že tam jsou silnější a slabší. Čteme, že tam bylo spoustu mužů, kteří stavěli, ale i dcery, které stavěli. A tak určitě třeba nebyl tolik práce pro ty dcery, ale Nehemiáš zná potřeby těch jednotlivců. A když je opozice, tak dobrý vedoucí čelí opozici, bere na sebe zodpovědnost a hájí i jednotlivce. Nevzdává se a v tom všem je dobrým příkladem pro ty Izraelce. A jak jsem říkal, tak je takovým nedokonalým, ale přesto dobrým obrazem Krista. I Kristus se modlil, i Kristus měl cíl, i Kristus znal potřeby jednotlivců, i Kristus čelil opozici, bral na sebe zodpovědnost, i Kristus se nevzdával a Kristus byl tím dokonalým příkladem. Tak to je příklad Nehemiáše a teď, co bych z toho si chtěl vzít ještě pro nás. V tom posledním verši čteme ve 3. kapitole, stavili jsme hradby dál a všechny hradby byly spojeny až do poloviny výšky. Lid měl srdce při díle. Vystavět Jeruzalém byl obrovský úkol. Byl to obrovský úkol, který byl postaven na práci jednotlivců. Jak jsem říkal, Nehemiáš byl příkladem Krista, člověka, který přišel, odešel z přítomnosti krále mezi lidi, kteří žijou v potupě, aby v první řadě ukázal na to, co je zničené a ukázal jim na to, jak má vypadat ten boží záměr. Takže Nehemiáš, když tam přišel mezi ty lidi, to už jsem říkal minule, jak začal svůj projev. On si tam teda udělal ten průzkum, asi tři dny tam jezdil v noci kolem města a zkoumal, co je rozbitého, co je spáleného, jak kdo kde žije, kolik máme materiálu, kolik máme dostupných prostředků. A potom se Nehemiáš, číšník, který sám o sobě říká, že nevěděl nikdo o tom, proč tam je, nevěděl, proč tam přišel, tak se Nehemiáš, já si představím, že si tam postavil na nějakou hroudu rozpadlého zdiva a svolá všechny Izraelce a co jim řekne? Všechno je dobrý, jenom vám tady trošku táhne, tak tady opravíme jednu bránu, ale jinak je to všechno v pořádku? Ne. Nehemiáš jim řekne, vidíte nouzi, ve které jsme, že Jeruzalém je zcela zpustošený a jeho brány jsou spáleny ohněm. Takhle začíná. Podívejte se, jaký tady je problém. To je důvod, proč tady jsem. Podívejte se, v čem žijete. Podívejte se, co je důsledek a dopad vaší viny. Stejně tak Kristus. Od chvíle, kdy Ježíš začal hlásat, začíná své veřejné kázání, Matouš 4:17 říká, čiňte pokání, neboť se přiblížilo království nebes. Stejně tak Kristus přišel a nezačal nějakou motivační řečí, nezačal nějakými bezplatnými nebo prázdnými sliby, ale v první řadě ukázal na hřích, na ten problém. Právě protože než můžeme začít něco stavět, něco obnovovat, něco budovat, navracet se k nějakému dokonalému stavu, tak je v první řadě si potřeba uvědomit, odkud jsme se odvrátili, jak jsme daleko, kde jsme teď, co je za problém. A tak Nehemia říká, vidíte, v jaké nouzi jsme. Sebe zahrnuje do toho výběru nebo do těch vinných. Nehemiáš člověk, který měl určitě dostatek jídla a pití u krále, přece jenom byl číšník, měl tam určitě teplo, celý den byl v té nejlepší místnosti v přítomnosti krále a on sebe zahrnuje do toho problému a říká, vidíte, v jaké nouzi jsme, já také. A je to důsledek našeho hříchu, jak jsme se vzdálili od Boha. A tak ten starý život Izraelců
začíná uvědoměním si své viny, toho, jak jsou daleko od Boha, uvědoměním si svého hříchu. A nečteme, že by si zacpávali uši, nečteme, že by reptali, i když Izrael byl známý proto, ale při konfrontaci si uvědomí svůj hřích. A teď pracují na tom se usmířit s Bohem. V druhé knize Letopisů 7.14 Bůh říká, pak můj lid, který se nazývá mým jménem, pokud se pokoří a budou se modlit, hledat moji tvář a odvrátí se od svých zlých cest, vyslyším z nebes, odpustím jejich hřích a uzdravím jejich zemi. Druhá kniha Letopisů 7.14. Kdy Bůh tady zase Izraeli říká v minulosti, pokud se odvrátíte od svých hříchů, pokud se budete modlit, pokud budete hledat moji tvář, vyslyším vás a odpustím jejich hřích. A tak, jaký je tvůj život? Nebo jaký je tvůj starý život? Jaký je tvůj život? Uvědomuješ si svou vinu? Nehemiáš neříká, ti Izraelci žijou teda hrozně, ale když bych, já jsem docela dobrý člověk oproti nima. Já pracuju, já si vydělávám, nevím, jestli měl rodinu, ale živím svoji rodinu, dávám na charitu třeba, občas pošlu nějaké peníze zpátky do Jeruzaléma. Nehemiáš nic takového neříká. Nehemiáš jako jeden z Izraelců si uvědomuje svůj hřích. A už minule jsem říkal, pokud si máme začít uvědomovat a chápat tu šířku, délku, výšku, hloubku, ty všechny rozměry Boží lásky, Boží oběti, tak si musíme uvědomit tu prosáklost, tu propitost, tu hloubku, ten dopad lidského, našeho hříchu. Kdyby tam Nehemiáš přišel a začal sám stavět nějakou zeď, tak si Izraelci řeknou, aha, tak jo, asi tam byl nějaký problém, tak něco začal dělat. Ale právě protože Nehemiáš přijde a v první řadě jim řekne, podívejte se okolo sebe, žijete jak bezdomovci. I ty okolní národy okolo vás žijou lépe než vy. Podívejte se, v jakém hříchu žijete. Tak potom si začnou vážit toho, proč tam vůbec Nehemiáš jako obraz Krista přišel, ale také to, co je potřeba napravit. Že potřebují v první řadě odpuštění, modlit se a hledat tvář Boha, odvrátit se od svých zlých cest a obrátit se k Bohu, který vyslyší jejich hlas a odpustí jim hřích a uzdraví jejich zemi. A ještě jednu věc bych tomu řekl. Nehemiáš nepřišel zachránit všechny. Ač je Bůh láska, tak i Kristus mluvil o oddělení. Že by byli ty, kteří patří Bohu a ty, kteří Bohu nepatří. A Nehemiáš sám říká tomu Sanbalatovi a Tobiášovi, neříká jim, pojďte, moje dílo, ta práce, kterou tady konám, vás zahrnuje taky, já vás miluju a všechno bude dobrý, pojďte se k nám přidat. Nehemiáš říká, sám Bůh nebes nám dopřeje úspěch, my, jeho otroci, povstaneme a budeme stavět vy, ale nemáte žádný podíl, nárok a památku v Jeruzalémě. Tak Nehemiáš dělá jasné oddělení od toho, kdo mu patří, koho zahrnuje to Boží dílo a koho ne. A tak je tady starý život Izraelců, který je potřeba opustit. A je tu změněný život. A čteme tady, že Izraelci celým srdcem staví, opustili bídu a začali žít nový život. Začali změněný život, skutečný, věřící, skutečný člověk, který patří Bohu, žije nový život a je tam zřejmá změna. Bůh zná jednotlivce, Bůh zná každého z nás. A pokud to, že, jak říká žalmista, to, kdy stávám a ulehám, to, než vůbec něco řeknu, tak o tom Bože víš. Pokud to, jak
podrobně nás Bůh zná, je pro člověka, že ho dráždí jeho svědomí, je to, vzbuzuje to v něm strach nebo nepříjemné věci, tak možná to je symbol nebo ukázka toho, že bys měl dát svůj život do pořádku s Bohem. A pokud vidíš, že Bůh tebe zná, i tyhle jednotlivé věci, i to, kolik máš vlasů na hlavě, a uvědomuješ si to, že tě takhle podrobně i Bůh zná a vzbuzuje to v tobě radost, že přesto, že mě Bůh takhle zná, přesto, že vidí moje hříchy, tak přesto přišel. Přesto se za mě obětoval. Tak to je, věřím, i známka věřícího. Když si ty Izraelci uvědomovali, přestože Nehemiáš viděl, jak tady žijeme v potupě, přestože viděl, jak tady jsou zničené ty hradby, tak přesto Nehemiáš přišel. Tak mají radost toho. Radost toho, že teď pracují na tom, co žijou změněný život. A když by tam dál seděli v tom prachu a v špíně a řekli, jo, Nehemiáš přišel, vidí, jak tady žijeme v bídě, tak já se půjdu někam zaschovat, zahrabat se někam jinam. Je to skutečně známka změněného člověka, který touží potom napravit svůj život. Ne nutně před Nehemiášem, ale před Bohem. A tak společně pracují, společně mají cíl, mají Nehemiáše jako vedoucího, který se modlí, nevzdává se, je pokorný, zastane se jich, je jim dobrým příkladem, ale sami pracují. Každý, jsme četli v minulé kapitole, každý naproti svému domu opravoval brány nebo hradby. Každý pracoval na tom svém díle, na tom, co se týkalo jeho. A spolupracovali, byli zapojeni do toho díla, do toho božího díla. Věřím, že takovým nejlepším obrazem pro nás dneska je dílo církve. Zapojení do církve, práce v církvi. Když by si každý z těch Izraelitů sám stavil nějakou svoji hradbu a řekl si, tak jo, tak tyjo, mně by se líbilo, kdyby ta hradba třeba pokračovala 50 metrů tamtím směrem a pak 10 metrů doprava, tak se nikam nedostanou. Tak nevystaví to, co Bůh chce. A tady ty Izraelité spolupracovali. Spolupracovali na tom společném díle, té boží práci. Modlili se a pracovali. A tak už jenom krátce. Izraelité čteme tady na konci 3. kapitoly, že žijou život, že měl lid měl srdce při díle. To je, kde bylo jejich srdce. Uvědomili si v první řadě, kde byli. Jaký byl jejich stav. Ne, že Nehemiáš přišel a Nehemiáš je láska a Nehemiáš všechno přehlídne a všechno odpustí. Lidi si uvědomili svůj stav svého srdce. Nešlo nutně o to, v jakém stavu byl Jeruzalém, i když taky. Ale celé to bylo obraz toho, v jakém stavu je boží národ, boží lidi, jednotlivci. Ano, bylo to hrozné, bylo to strašné, že jsou zbořené hradby a spálené brány, ale byl to jenom obraz toho, co se dělo v srdci Izraele. A tak v první řadě si uvědomili svůj hřích. A teď odvrátili se od svých starých cest a jejich nové cesty byly takové, že žili a měli srdce při díle, při tom, co Bůh chce. Byla tam jasná změna. Ať už třeba ne nutně okamžitá, ale trvala nějakou třeba dobu, ale bylo zřejmé, tady je člověk, který si uvědomil, jak žije. A teď jeho srdce, jeho touha, jeho síla, jeho píle, to, proč stává každý den, má nový smysl a má nový cíl. To je život věřícího. Život věřícího je takový, že si uvědomí svůj stav, svůj hřích, svou vzdálenost od toho božího záměru.
A teď nový život věřícího je takový, že jeho srdce je při díle Božím. Touží potom pracovat, touží potom žít pro Boha a touží potom stavět, pracovat, dělat tam, kde ho chce Bůh. A i kdyby to třeba tamhle člověku, který dělá na druhé straně Jeruzaléma a ani mě nezná jménem, proč tady dělám, co tady dělám, jestli stavím dneska 10 cihel, nebo jestli vystavím 10 řad, on to neví. Bůh to ví. Bůh to ví. A tady v té třetí kapitole na začátku čteme, že Bůh zná každého jednotlivě, kde pracuje, jak pracuje a co dělá. A v tom je ta naše útěcha, že nás Bůh zná. Že nás Bůh zná a že v první řadě, že přesto, že nás zná, tak přišel. A přesto, že nás zná, opustil přítomnost krále, přišel, aby způsobil změnu. Jako Nehemiáš, obraz Krista. A teď, když pracuju na tom božím díle a přijde mi někdy, že si mě nikdo nevšimne, že to nemá smysl, že to nemá nějaký vliv, nebo co tady dělám? Bůh to ví. A Bůh chce, abychom jemu byli věrní a chce po nás konkrétně, abychom každý den žili tak, s vědomím toho, kdo je Bůh a kdo jsme my. A když tedy i čelíme obvinění a napadení a nařknutí, i když to není pravdivé, tak co říká Římanům 8.31? Co tedy k tomu řekneme? Je-li Bůh pro nás? Kdo je proti nám? A tak tedy Izraelci, když tam stáli a stavěli a zdili cihlu po cihle, přišel Sanbalat a Tobiáš a říkají, co to tady stavíte? To se rozpadne, to bude zničené. A oni si mohli říct, co tedy k tomu řekneme? Je-li Bůh pro nás, kdo může být proti nám? Stavíme na božím díle. Není to, že si tady na černo potahí, děláme nějaké svoje dílo bez vědomí krále, ale právě s vědomím krále stavíme, obnovujeme ten záměr boží. A když vidíme, jak se Bůh postaral o Nehemiáše, že člověka, který je číšník, člověk, který nemá žádnou pravomoc, takového člověka si Bůh použije, aby nejenom ho sem poslal, nejenom, že mu dal dopisy, dal mu dřevo a doprovod, dal mu všechno, co potřebuje k tomu, aby mohl přijít v bezpečí, mohl legálně stavět a dal mu i materiál k tomu stavět. Když vidíme, jak se postaral o jednotlivce Nehemiáše, tak se postará i o mě, jako jednotlivce, který by se zdálo, že dělá bezvýznamnou práci. A to i bezvýznamný člověk může dělat velmi významnou práci pro Boha. A tak obnovení Jeruzaléma byla hromada, obrovská spousta rádoby bezvýznamných lidí, ale pracovali na boží významné práci. A otázky na závěr. Patříš skutečně Bohu? Opustil jsi to, co jsi dělal? Žiješ nový život jako Izraelci, který měli lid při díle obnově Jeruzaléma? Kde je tvé srdce? A když mluvíme o srdci, kde tě chce Bůh? Jaká je role pro tebe od Boha? A když třeba tě Bůh postaví do role vedoucího, nevím, kde budeme všichni za 5 let, za 10 let, za 20 let, ale možná budeš v roli vedoucího. Je-li to práce, kterou po tobě chce Bůh, tak ti dá všechno k tomu, abys to božím způsobem zvládnul. A pak, i kdybys nebyl třeba nutně nějakým vedoucím, i když můžeme být vedoucími v rodině, kteří vychováváme děti ke slávě boží, postavíš se za to, co děláš. Postavíš se bez strachu. Nebo i se strachem, jako Nehemiáš, který sám o sobě říká, hrozně jsem se bál, byl jsem skleslý, ale modlil jsem se k Bohu. Postavíš se za to, že to je místo s plným přesvědčením, kde tě chce Bůh. A jestli to je místo, kde tě chce Bůh, jestli děláš to, co chce Bůh, jestli pracuješ na tom díle Boží, tak ti dá Bůh všechno k tomu,
abys to zvládl. Verš na závěr, 1 Samuelova 2.30. Ti, říká Bůh, ti, kdo mě ctí, poctím, ale ti, kdo mnou opovrhují, budou prokleti. Měli jsme tady jasné rozdělení mezi těmi, kdo Bohu patřili, Izraelci, kteří pracovali na tom, co Bůh chtěl, a byli poctěni. Za zázračných 52 dní vystaví Jeruzalém, protože to Bůh poctil. Ale máme tady i lidi, kteří opovrhují tou prací, Sanbalat a Tobiáš, a Bůh o nich říká, ti budou prokleti. Tak na jaké straně jsi? Patříš Bohu? Kde tě Bůh chce? Ale věř, buď pouzbuzen tím, že jestli děláš to, co chce Bůh, tak i kdybys čelil opozici, tak ti Bůh dá všechno k tomu to zvládnout. Chvála buď Bohu a na závěr se pomodlím. Náš nebeský Oče, Bože na nebesích, já ti děkuji za nás všechny, že vůbec se můžeme modlit, že máme příklad Nehemiáše jako člověka, který asi si neřekl, že bude někdy vedoucím, ale byl vedoucím v první řadě, protože si uvědomil, kdo je Bůh a kdo je on, a modlil se k tobě. A tak ke stejnému Bohu se můžeme modlit i my dneska. A modlíme se k tobě, Pane, ukaž nám, kde je naše srdce. Ukaž nám, jak žijeme a jak bychom měli žít. Ukaž nám i náš hřích. Ukaž nám potřebu odpuštění. Ale ukaž nám i, za co můžeme být vděční, že přesto, že nás znáš, tak si poslal svého syna Ježíše Krista, aby zemřel na kříži, aby dal svůj život za nás. Zemřel na kříži za naše hříchy. Tak ti chválím, vyvyšuji tvé jméno, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.